já zkusím ještě, mně se zalíbilo to malování. Takže jestli mohu to stanovení vstupní ceny. Kdysi dávno byl na zkouškách příklad, který teda jsem napsala já, psala to kolegyně. Můj odhad byl, že 70% uchazečů ten příklad udělal dobře. Minimálně na 50%, jak musí být. Výsledek byl 16. 16% to dalo aspoň na 50%. Já jsem se nikdy nespletla více. Ten příklad nebyl na nic jiného, než na stanovení vstupní ceny. Jo, jestli to je, jestli se stanoví vstupní cena, pořizovací, reprodukční, co se do ní započítává, měly tam nějaké dotace, byly tam nějaké... A jenom na stanovení vstupní ceny. A druhá část toho příkladu byla, že jak byl ten majetek, tak se mělo říct, jestli jsou to odpisy v prvním roce nebo v dalších letech odpisování. 16%. A těch uchazečů tam určitě bylo hodně přes A já jsem z toho pochopila, pak jsem měla ještě jednu kontrolu, kdy mám známou, tam má známýho a chtěla, abych toho známýho zastupovala v kontrole. No, tak jako, já moc neumím říct ne známým, jako jo, teda já neumím říct ne ani cizím lidem, takže zbytečně moc pracuju, ale, ale e, zemka dobře, musím říct, že pak jako něco se nám podařilo uhrát a když to se kontrola skončila, tak jsem říká, běžte tomu, vlastně tomu pánovi jsem říká, běžte zapálit do kostela svíčku, protože za tu správkyni, protože jako kdyby vám otevřela další roky, tak vám to doměří stejně. A já vám řeknu, v čem byl problém. Představte si, že máme ustanovení paragrafu 20, 29, které nám stanoví vstupní cenu majetku. Jako všichni z vás děláte v praxi, vedete daňovou evidenci nebo účetnictví? Děláte to v praxi. To znamená, každá z vás se setkala s tím, že přijde poplatník, a řekne, nebo váš podnikatel, nebo dá pronajímatel a řekne, pořídil jsem majetek. A vy musíte ten majetek zaevidovat, ať už pro účely pronájmu, nebo pro účely obchodního majetku. Takže u fyzických, u právnických osob je to jednoduché, protože koupí a okamžitě eviduje. Jo, to účtuje, takže buď účtuje na pořízení, nebo účtuje rovnou do majetku, podle toho, jestli teda zařadil, nezařadil a tak dále. U fyzických osob to máme komplikovanější v jedné věci, že fyzická osoba může pořídit ještě v době, kdy nepodniká, pak si to rozmyslí, začne podnikat a vlastně má majetek, který už nějakou dobu má, třeba ho předtím užívala i soukromně a teď ho chce dát do obchodního majetku. Takže pojďme nejdříve na nemovitosti.